Pane Bradley, může se vás ptát na všechno, že? Úplně na všechno. I se mě můžete zeptat, jak jsem sexuálně orientovaný. To se A já vám dokonce řeknu i pravdu. To se zeptám, protože to jsem uh, slyšel, že se orientujete v těchto věcech. Naším dnešním hostem, jak jste si asi všimli, tak je Stanley Bradley, věštec a spisovatel. Tak já vás tady ještě jednou vítám dneska. Já vás taky zdravím a zdravím samozřejmě všechny ty, kteří se na nás chtějí dívat, protože já to považuji za čest. Já teďka vám řeknu na férovku, že jsem člověk, který těmhle s těm věcem moc nevěří. A co byste mi na to řekl? Jaký vás napadne číslo? Teď to si můžete všichni, samozřejmě, kdo se na nás díváte, si věštit, protože já tvrdím, že něco jiného říkáme, něco jiného děláme, něco jiného chceme. A já dávám lidem testy na nevědomé úrovni, protože já tvrdím, že v tom podvědomí máme tu pravdu. Tam je to, co nás ovládá, to je ten článek Osud, který jsem napsal do knihy Osud, kterou jsem vydal před čtyřmi lety, už dávno není. A e, doktor Libet, neurochirurg, tvrdí, že je nám všechno Ráno a že my s tím nemůžeme nic dělat. A já tvrdím, že D, s tím něco dělat, a že to je složitý. Ale, aby jsme s tím mohli něco dělat, tak o tom musíme vědět. A to je ten největší problém, a já to lidem sděluji. Takže, jaký vás napadne písmeno s písmen A, B nebo C? C. Tak, já jsem tady neměl čas, ale svým klientům si to píšu na papírek, jestli těm věcem věří. E, tak jsem si ve své. Myslí, řekl, že A je, že tomu nevěříte, Bčka na půl a je, že tomu věříte. Takže mně vyšlo, že tomu věříte. <laughs> <laughs> že s váma nemůžu hádat. A to bude dobrý, takže jsme na stejné vlně. <laughs> takže akorát je jiná otázka, jestli věříte každému, kdo říká, že věří. Že? A to už, je, to už je složitější. A tady, jaký vás napadne číslo 1 až 5? 3. Tak já jsem se teď ptal, nakolik věříte mně zrovna? jakože jsem dobrý věžtec, a dal, byste, dal jste mi trojku na začátek, na to, že mě neznáte, tak to je dobrý, takže trojku, to je dobrý. No. Dobře. No, uh, možná čemu věřím, čemu nevěřím. Já nevěřím, nebo nepřijde mi, nebo naopak řeknu, čemu věřím. Věřím tomu, že existuje nějaké lidské podvědomí, a věřím tomu, že člověk, který je empatický, což předpokládám, že vaše profese je hodně o té empatii, oh, tak dokážete ne? z toho podvědomí některé věci vyčíst. Ale to vy taky. Protože vy jste taky citlivec, a to je vlastně ta přecitlivost, schopnost empatie a vcíťování. A no jak jste to poznal, že jsem taky citlivec? No, to na vás vidím. Jako uh -huh. jsem přesvědčen, že jste dobrý člověk a, a to dostal jste. Se... To, to je ta empatie, to vy poznáte, že? To je ta empatie. A uh, taky jsem přesvědčený, že jste moc rád na to doplatil, protože jste nadprůměrně dobrý člověk, takže jste dostal párkrát na kokos. No a. To ale to rozumím tomu, tomu podvědomí, ale to nejsou žádný jako čáry, kouzla ne, to je vlastně ne. základní lidská psychologie. Jasně, to má každý. Tak já to dím, že každý umí věštět, Jenom to jenom se lidi bojí, nebo nechtějí slyšet pravdu, nechtějí si ji přiznat sami, nechtějí. Já třeba, když jsem napsal tu knižku, jak se doží 140 let, tak mi všichni říkali, že jsi nějaký divný, ne. to, jako, to stáří už sebou, nese nějaký problémy, to tady chceš být takhle cvrklý. A já jsem říkal, ale já cvrklý nebudu. A já budu pořád mladý a já budu pořád to tělo mít i mysl na ty úrovni, co mám teď protože to tak chci a já tvrdím, že všechno máme v hlavě a to nejsem jenom já, to tvrdí i doktor Honzák třeba, který je výborný psychiatr a z něj jsem si půjčil poslední kapitolu tady do té knižky s kým kde žít a poslední kapitole je všechno máme v hlavě, ale jenom to, co si tam dáme, protože my tam máme nějaký program z našeho rodinného systému, z prostředí, v kterém jsme vyrostli, v prostředí, kterým se pohybujeme a to nás všechno formuje a to nám všechno ukládá do toho podvědomí. A ty důkazy, že to tak je, že jsou lidi, kteří umí ty druhý programovat a rodiče samozřejmě e, automaticky programují své děti, ať chtějí nebo ne. A když budou dítě říkat, ty jsi blbec, tak z něj ten blbec bude. A já jsem měl strašně případů, kdy třeba ženská říkala dceři, ty jsi tak blbá, že nebudeš moc mít vlastní děti, protože se o ně nedokážeš postarat. A vlastně... ona pak nemohla přijít do jiného stavu. A ten blok jsme odstranili, a bylo to a přišla do jedno stavu z 45, ale povedlo se to. A jaký je rozdíl v tom případě mezi věšc, věštcem a uh, psychologem třeba? No, já bych řekl, že... <kým> Neřešme teď školy a jako by já, se, já, se, já, já jsem přesvědčen, tak... že to souvisí. A taky si myslím, že psychologové by byli nejlepší věžci kdyby kdyby chtěli, anebo mnozí z nich třeba jsou a plno lidí vlastně věští. Já jsem nikdy žádné pomůcky nepotřeboval, já jsem vlastně začal tak, že jsem se máme, když mě bylo sedm, zeptal, hele, mámi, a proč ten děda náš, když je tak hodný, tak proč on za měsíc umře? A oni si tukali na čelo, že jo? Ale od té doby si tukali na čelo. Až do, až do roku 90, kdy jsem se tím začal živit. Takže já jsem takhle lidem říkal věci, které tak byly. A ty lidi prostě nechápali. A já jsem se, já jsem zase nechápal, jak to, že oni to nechápou, že oni to nevědí, jak to, že to oni nevědí, když já to vím, tak jsem si myslel, že to ví každý. Ale to je proto, že prostě to podvědomí máme. Uh, Uzavřený a teď někdo má odeřený víc někdo míň, ten kdo víc, tak to jsou lidi, kteří říkají, hele, co mám dělat, mě se furt zdá, že se něco stane a pak se to vždycky stane. No tak ale to je ono, to je to podvědomí, to je ta intuice. No. A proč vy třeba jste našel dělat psychologa? Když upřímně, máte tady k tomu upřímně řečeno, když jsem nad tím potom později přemýšlel, tak jsem si uvědomil, že jsem měl být psychologem, ale to nevychytali mý rodiče. A já tvrdím, že děti vědí, co mají dělat až v dospělosti, čili nějakých 19-20, když už mají hotový třeba střední vzdělání. Já jsem vystudoval elektrotechnickou školu, protože naše mi říkali, jako, jako to říkali i panu Gotovi třeba, ten to všude říká, že to, jako to, to, řemeslo, že to je to ono, že jo, ta elektrika to bude chtít každý, že jo, takže já jsem uměl dělat projekty, dělal jsem revize elektrických zařízení, takže, ale mi to samozřejmě nikdy nebavilo a bavila mě vždycky ta psychologie, akorát jsem si to tehdy vůbec neuvědomoval. Rozumím. Já jsem našel článek dneska, nebo vlastně poslali mi lidé na Facebooku článek, který mluví o soutěži za milion korun, které byste se zúčastnil a tam jste měl rozpoznávat snad živé organismy pod krabicema. Že no. Jo, kytky, no. Jak na to, o co šlo, jak na to vzpomínáte? Já jsem tam šel spí spíš proto, abych si sám ověřil, jestli jsem schopen věštit programově když já se považuji za umělce Bohéma, jo, A tvrdím, že to je vlastně umělecká činnost, to, co dělám. A je to divadlo, svět se být klamána, všichni hrajou divadlo. A já jsem tam šel, protože vím, že je to obtížný a neli nemožný. Takhle programově říct, co je tam v té krabice, co je tam v té. A já jsem to ale věděl, že to nedopadne asi úplně dobře. Do, U jich 60%, což by na burze, kde to zkouším, tak tam mi to funguje. A těch 60% na burze je hodně, když tam do toho dáte třeba 10 milionů. A taky jsem to zkusil a funguje to. Jo. Takže já jsem jste investoval 10 milionů? Jo, já jsem koupil třeba za svých milion eh, akcie Čezů, eh, protože jsem to hlídal. Že jo, a a teď jsem to, to hlídal, a za 14 dní jsem říkal, že ne, už nemám nervy, já to prodám, protože to šlo furt nahoru. A ono to musíte prodat před tím kulminačním bodem, to pak už to nikdo nekoupí. že vlastně. a, nesmí, a nesmíte čekat, až to padne až dolů, protože to už to všichni koupí a zase to nekoupíte vy. Takže já jsem si to vychytal, dal jsem, jsem chtěl, že kolik vydám, dal jsem tam milion a za 14 dní jsem tam a viděl jsem 260 tisíc, 265 asi, za 14 dní. Ale když jsem si uvědomil, že jsem mohl zrovna tolik jako prodělat, tak já jsem to ještě párkrát zkusil a. A zkusil jsem to asi před, teď už nevím, jestli to dva nebo tři roky, tak musí si člověk najít takovou komoditu, kdo to chce zkoušet, která je mu blízká. A pro mě, protože umím lidem zjišťovat jídelníček a mně je blízký všechno, co se týká lidského těla, proto jsem přesvědčen, že mi jdou ty alternativní způsoby i zjišťování příčin nemocí, protože jinak uhum. se člověk nemůže vyléčit. A i vztahy, že do toho patří, umím zjistit tu příčinu a umím ty lidi rozkódovat, tak pro mě je to, co je pro lidi dobré, to je jídlo. Takže pšenice, takže za mnou chodí zemědělci když a ptají se, kdy to pšenici, to a ječmen a tak, kdy to mají prodat, kdy to za to dostanou nejvíc. A to mi jde. A pak mi jde ta nafta, no. Tak do, do, ještě měsíc na to saďte, že to půjde dolů a půjde. Vyděláte. No, nicméně existuje nějaký uh, důkaz, řekněme na vědecké bázi, který by potvrdil, že to, co děláte, tak vlastně já vám má, řeknu, má smysl? Já vám řeknu, proč neexistuje a nepovedlo se to nikomu. Protože to je programový a mně to jde nejlíp spontánně. To znamená, že když za mnou přijde člověk a řekne ženská třeba, že nemůže přijít do jednoho stavu, tak vím, že je to pro ní strašně důležitý. Já se napojím na její podvědomí a teď ti to řeknu. Hmm. Jo? Já vám řeknu konkrétní příklad. Přišla ženská, já jsem jí říkal, že nemůže přijít do jednoho stavu, protože má cistu, že tam vidím váček na čtyřce vlevo nahoře v zubu. Ať neříká tomu Zubařovi, že jsem mi to řekl protože ji pošle do Heizlu. Takže šla k Zubařovi, řekla mu samozřejmě, že jsem to řekl Taky tak ji poslal do Heizla, šla k druhému, tomu to neřekla, udělala rengen, zjistil se cista, vyndal jí cistu a ženská přišla za měsíc do jiného stavu. Tak to všude rozhlásila na, na, Facebooku a na síti. A dala to na Instagram a najednou mě začalo volat tisíce ženských, jestli taky nemají cistu, že nemůžou přijít do jiného stavu. Tak jsem tady do té knižky s a kde žít, která je vyprodaná, tak jsem tam napsal kapitolu a napsal, dal jsem dohromady 30 důvodů, proč nemůže ženská přijít do stavu, proč se to nedaří. A e, tak je to s těma kytkama, prostě tam není ničí motivace, proč bych to měl někomu zjišťovat, jestli tam je kytka nebo kámen. Tam to není důležitý prostě. A ten mozek si to rozhoduje sám, jestli hmm. to je pro toho druhého důležitý nebo ne. Proto, e, proto mi ty věci jdou. Uh, a já jsem třeba tři lidi, se mi podařilo probrat z komatu od té jedné malé holce, která byla, všichni by mohli říct, to je náhoda, to by se probrala i tak, tak jedna by se neprobrala, protože ji chtěli odpojit od přístrojů a měla porušený mozek po týden po porodu. A já jsem uh, řekl, že ne, že ať udělají ty moje opatření, které jsem viděl ve své vizi, oni je udělali a holka Což byly žije. Kary? Prosím, Což byly kary. Já jsem před 30 lety přišel na to, že lidské tělo spotřebovává energii a biologicky účinné látky logicky. A když je člověk zatížený hodně stresem, nebo prací, nebo uh, nějakou zátěž, jako je třeba autohavárie, nebo vyhoděj z práce, nebo mu ženská řekne, hele, končíme ruinám, tak uh, většina lidí má neporušený put sebezáchovy a záchovy aby ten člověk nezemřel stresem, tak se ten organismus uzavře tím, že při této situaci, který jsem naznačoval, je víc, se to tělo vyčerpá vitaminově, energeticky. A to tělo se uzavře. A já jsem přišel na to, že se současně uzavře pro přijímání té energie, vitaminů, minerálu. A přišel jsem na to už před 30 lety, že kdyby se dokázalo to tělo otevřít rychle, protože to trvá přirozeným způsobem dva až tři roky, ale museli bychom být v naprosté pohodě, tak by se to zase dalo do pořádku. A já jsem přišel na takovou presoru zápěstí na zápěstí, puls na puls. Tady jsem přišel na to, že jsou energetické body. Pomohl mi jeden lékař, s kterým jsem v tu dobu spolupracoval, tak já jsem to věděl, že to jde. A on si myslel, že to je tady v dlaních a já jsem přišel na to, že to je tady. Hmm. Takže to lidi od té doby zkouší a tím vlastně já tvrdím, že když udělají každý týden tuhle akupresoru, tak eliminují vlastně důsledky stresu a pak tělo je trvale otevřené pro přijímání vitaminů, minerálů, energii, takže já sám to dělám. Já sám do sebe A ladu... tím se vám podařilo tu, tu dívku jakoby oživit z toho komatu, jestli to Přesně budou. tak. Takže ty lidi udělali, ty rodiče udělali tuhle akupresoru v tom, v tom boxu, v kterém byla nějakým v tom komatu. A pak... Máte svědky, který to dokážou to to potvrdit? No mám, teď o tom vyšel článek, to já mám jo. telefon na to, paní, to jí můžete zavolat a zeptat si. Já jsem za to nic nechtěl, já za tyhle věci nic nechci, tak jsem no. řekl, jo, ale jedně, když vám zavolá novinář, abyste mu to potvrdila. A to, to mě právě zajímá, protože možná jste zaznamenala, a já nebudu říkat, že jsou to vaši kolegové, protože by jim přišlo neférový, ale existují určití lidé, kteří vlastně dělají zdravotní poradenství a nechávají se za to platit. A vůbec to neumějí. No. Vůbec to jako neumějí a vlastně uh, jsou podvádí ty lidi. Jako. No jasně, ale to je podvádí, to podvádí i stát, protože je to nelegální. Eh, podle vyhlášky Ministerstva zdravotnictví z roku 2011 smí léčit jenom lékař. Ano. A eh, neexistuje proto živnostenský list na tuhle činnost to může mít jenom lékař. A zase do těch lékařů, protože jsem s nimi spolupracovala, a spolupracuji, protože já si myslím, že každý má dělat to svoje, takže nejde tak, jak někdo říkal, že by měli spolupracovat. Neměli. Každý, ať si udělá svoje. Já řeknu doktorovi, s kterým kamarádím a kterého který jsem přesvědčil, že to funguje, mm -hmm. mockrát, to prostě my spolu kamarádíme 20 let, takže to je 20 let, co řešíme nějaké případy. A na ně zase útočí lékařská komora a jdou teda dělat léčitele a odezdají diplom. Ale proč by měli odezdávat diplom, když to vystudovali? Že jo? Takže to nemá logiku. To je prostě zase jako šprajc lidí, kteří tomu nevěří a, a, je dokázaný samozřejmě ve světě. A zase v této knižce jsem to uvedl. Jeden lékař, když na tohle to přišel, že vlastně lidi špatně léčí, protože nemůže opustit tu lékařskou etiku, aby lidem radil takovéhle věci, jako já dělám tu akupresuru, ale ty moje způsoby léčby spočívají jenom v akupresurách, kterýma se nemůže nikomu ublížit. To je prostě akupresura jedna, akupresura druhá, akupresura třetí a pak na uši, ušní volce. Ale to znamená, že vy teda taky radíte se zdravím? Já radím, ale já radím já radím tak, že se to netluče s nějakým lékařským. Tomu no. to neodporuje, protože to říkám. Moje postupy léčí no v tom, že řeknu lidem, máte blok na krční páteři, máte blok na kostrči, tak si běžte k chiropraktikovi ať on to odblokuje, no tak jdou k chiropraktikovi hmm. a pak mě volají a, a protože už to trvá 30 let, tak samozřejmě 90% z nich mi zavolá zpátky a řeknou, lékař mi řekl, že ten blok tam byl, tak jak to, že jsem o tom nevěděl dřív, já říkám, no protože to tělo si na to zvykne že a, a řekne, se, tak to chvíli bolí a pak to necháme být, ale pak to začne dělat problémy až časem. Takže mám to věřený. Takže já radím jenom akupresury, potom radím vitamíny, minerály, tak to, proto se prodávají, že? protože vědí všichni, že to tělo potřebuje a že ze stravy nemá. A nemáme tak pestrou stravu, aby tam bylo všechno, co nám chybí. No a potom páteř tak to asi dělá. A pak lidem říkám, že mám podezření na nějaké infekce, tak ať se do toho věci nechají vyšetřit. Každý mm. má nárok jednou za dva, tři roky na kompletně vyšetření. A to jsou takové infekce, které jsou nelečitelné a pořád se opakují. A ví se to, Světová zdravotnická organizace to vydala, bylo to přeložené u nás v nějakém časopise, jejich 12. že? Takže to není nic jako proti ničemu. Že? Tak jenom to, co já radím, tak jim spíš radím, jako věřte, co je příčinou a co mají odstranit, aby se vyléčili. Ale léčit, ať se léčí buď sami, anebo ať léčí lékař. Že? A jako vždycky... Ne, ne, nejste ten jeden z těch lidí, co říkají lidem, nechoďte tak lékaři. Vlastně. No to je naprostá kravina. Já tvrdím, že a... lékařská péče je vždycky na prvním místě, vždycky musí být na prvním místě a tohle je alternativa. A alternativní rovná se druhý, tak druhá možnost, která jako podpoří a tvrdím, že to je spíš prevence. A teďka na druhou stranu mně někdy přijde, že ta naše zdravotní péče, tak ta je hodně založená a udělaná na těch praktických věcech, všechny ty jako když půjdete do nemocnice, tak je pravda, že dostanete ty léky, dostanete to vyšetření a tak dále. Ale co mě trošičku chybí, tak to je to, že se v té nemocnici dneska s tou hlavou vlastně skoro vůbec nepracuje. A teď jste to pojmenoval. A to je to, co vlastně vy se to snažíte... To, je to co řeším já, protože jako už se ví, že z 80 všechny zdravotní problémy jsou psychického rázu. Mm -hmm. A zase jsem to teď vysvětlil, proč. Takže. To jsou ty postupy, které jsem popsal v té knižce, jak se drží 140 let a na mých stránkách mám zjednodušeně ten postup. Zadarmo si to můžou lidi stáhnout a když to můžou vyzkoušet zadarmo, tak proč by to mělo někomu bráně to vyzkoušet, když to nic nestojí. A nemůžou těm nic zkazit, To nemůže žádný lékař popřít, že udělat si tuhle presoru každý týden, 24 minut a ládovat do sebe doporučené dávky vitaminu, který tam mám vypsaný, že jsem zjistil, že lidem chybí nejčastěji, tak to nemůže nikdo, taky musím zaklepat, mě nikdo nenapad a nikdo nenamítá, že je něco špatně, to bych to nedělal. Já nechci mít problémy. a ta psychika, to je to, co řeším, a to už to lékaři neumí, protože já umím zjistit tu příčinu. A jaký vás napadnou tři čísla, když se na vás ptám? Teď se můžete všichni, co nás posloucháte, zase uh, zatestovat, když to dost lidí už zná. Teď <coughs> to mám v každý knižce. Jakýkoliv tři, Jakýkoliv tři čísla, které vás napadnou. 3,16, 21 a 256. Tak, já jsem se ptal na nevědomé úrovni, jako kolika lety se cítíte ve třech <laughs> oblastech života. A první jsou vztahy, takže tam se cítíte na 3,16 let. <laughs> To znamená, že se vám něco v těch tři a něco letech stalo a přihodilo, co vás silně ovlivnilo a ovlivňuje vás to ve vztazích. E, druhý steřek 21 to byl oblast pracovní, proto mm -hmm. vám to v té práci jde, protože hranice dospělosti je 18, takže tam steřek, že jste dospělej. No a co se týká života, tak steřek 250 nebo kolik. A to znamená, že se cítíte utahanej, no. Ale zvládáte to, ten život. A mě teďka napadá existuje člověk, kterýmu, kdybyste řekl, že se cítí utahaný, tak by vám oponoval, jakože to není pravda. Každý vlastně se cítí utahaný ve své podstatě, ne? Tak já ne. <laughs> <laughs> a jsem, <laughs> jsem třikrát starší než vy. A když uh, když teda to zkusím tady tou svojí metodou se podívat intuitivně, tak když zkusím, kolik vy máte ráno energie, máme mít 100%, na to nemusí být věštec, jo. Tak když zkusím, kolik máte ráno energie, tak mi to ukazuje, že 70%, měl byste mít 100, kdyby to bylo ideální. Mhm. A večer teď máte 50%, což je nutný minimum pro to, aby tělo vůbec mohlo regenerovat a odpočívat, jo. A Takže tak, jsem se ještě zdřímnul před streamem. no, ano, jasně, ale vy jste zablokovaný zase těma stres sama tak, že asi by vám neškodilo si zkusit tuhle tu první akupresuru ruce křížem zápěstí na zápěstí 23 minut, potom třeba 4 dvakrát, jedně 20 minut, nalarovat do sebe nějaké vitaminy, protože já, tělo, já, já tvrdím, že lidské tělo je jako tahle sklenice, plná je 100%, vy máte 75% energie, tak to je asi tolik, kolik je tady té vody. A ten roztok ten se může nasytit na maximum, jedně když je ta sklenice vody plná, čili když je to tělo plné energie. Takový selský rozum. Jako, to znamená, tady můžu dát určitý množství vitaminu, aby se ten roztok nasytil, to samé do vašeho těla. A když zvednete tu hladinu energie, což se tou akupresorou... To tělo otevře a když si dáte dneska 20 minut sprchy po presuře, tak se nabijete ještě trošku. A 20 pak, minut. No, 20 mm. minut získáte 20% energie a už se budete cítit líp a půjde to nahoru. Takže pak ty energie budete mít víc. Ahoj. Takže a teď tohle se je jedna věc. možná hloupě. Nebylo by lepší uh, si udělat výlet někam do přírody nebo si na víkend někam zajet si odpočinout? to, jsou dvě věci. Zajet si do přírody vás neotevře energeticky, abyste přijímali víc energie. Samozřejmě někdo to umí a nějakou meditací třeba, nebo nějakou radostí v té přírodě, třeba sex, si myslím, že i skřivej lidi odevře, tak když budete mít na nějaké louce, z který budete taky přijímat energii ze stromu, stromy. Všechno, co je živý, má energii. A já tvrdím, že nejvíc ji přijímáme z vody, ve vaně nebo bazénu, potom ze stromů pak ze zvířat a až nakonec z lidí. Takže proto jsou třeba lidi chodí za mnou, že mají zvíře úplně vyčerpané. Říkám, no protože z vás vy z něj taháte tu energii a ono už nemůže, takže stačí, když se odblokujete a budete vidět, že za týden už to zvíře od vás nebude prchat. A to je jedna věc. A druhá věc, to, co řeknu, tak já jsem schopen vždycky dokázat při takzvané skupinové terapii rodinné konstelace, kde vy si za sebe někoho vyberete, kohokoliv, který se nesmějí znát, aby nebyli ovlivnění. A já se ho přímo... Jako, cizího člověka. Cizího člověka. Na ulici. Tam předevím. chodí, ne na ulici, ale na mým, na ty tera moje terapii. Někoho jsem neviděl. Jo, jo. A tam se můžete přijít, podívat, mám to, teď jsem to měl nedávno přes 14 dní a budu to mít zase na podzim, dělám to dvakrát za rok. Tak tam si někoho vyberete, a já se to čekám, můžu přímo zeptat, jak se cítíš, a on mi řekne, já jsem utáhany, když budete vyutáhne, protože z toho vašeho podvědomí se napojí a řekne to, co tam je. A takhle těm lidem dokazuju, když nevěří to, co já říkám, že tohle je lepší metoda, protože tam to řekne někdo, kdo toho člověka nikdy neviděl a řekne tam i jiné věci. Že? Takže tam třeba byla na té konstelaci ženská, že um, jako byl tam chlap, že má problémy se sexem, se svojí partnerkou, a já jsem se uvedl do té nižší hladiny vědomí, v které jako vidím ty vize a nechtěl jsem mu to říct, co jsem viděl. A já říkám, možná byste mi ani nevěřil, tak přijďte na ty konstelace. A tam se to dozvíte. Tak přišel. Tu jeho ženu si zrovna vybral, takovou moji kamarádku, která je taková jako dáma z vyšších vrstev, takže taková jako mluví strašně slušně a, a vybraný takový chování, nikdy by neřekla nic jako vulgárního. No a teď ona jako hrála tu v uvozovkách tam se to zahraje jako v divadle ten problém, a hrála tu jeho ženu a ona najednou říká, přišlo na sex a on si vybral za sebe i za tu ženu samozřejmě a teď tam vznikla ta konverzace mezi nimi a teď on teda jako, <coughs> jako chtěl ten sex, tam se to všechno jenom jako znázorňuje, že jo, samozřejmě. A ona říká, hele, nezajímáš, ale něco mi tady na ten sex chybí. A já říkám, a co? No a teď jsi vybrala z, toho, z těch lidí. Tak já říkám, hele, tak tebe si vybral na ten sex, pod sem a uh, já vždycky na ty lidi šáhnu jim na rameno, oni se uvedou těch, Já možná ale... se přijdu podívat, když o tom takhle vyprávíte. No to se fakt protože... přijďte podívat, protože to je neskutečný. A, a, já říkám, a co seš? A on říká, a můžu na čtyři? Já říkám, no můžeš. No. <laughs> ten začal štěkat a tam. A to byl chlap, který přijel z Londýna, zrovna Angličan. Jo. A on řekl, že jako že ok, jde a teď že tam začal štěkat. Jo. A, ona řekla, a, co to znamená, že chce být pes při sexu? Nebo? No, ona chtěla psa, takže ona byla zoofil, no, tak to se tam prostě objevilo, no, tak jsem se uh. k tomu teď pracně dobral. Ale jenom tak, že prostě v těch konstelacích se ukáže naprosto všechno, co já když řeknu, tak tomu lidi věřit nemusí. V jedné konstelaci jsem třeba dokázal, že matka na svého syna, to byla taky ženská z Anglie, přijela a že má problémy se svým přítelem. To byl vdovec. A tam se uká... a tu konstelaci mám nahráno, tak to vám můžu dát, já jsem si jich moc nenahrál, ale tohle zrovna mám, to byl řek, který byl matkou vyslaný do Londýna, aby vystudoval a počítalo se automaticky, že když vystuduje, že se vrátí. Jenže on se tam zamiloval do své spolužačky, v si a měl s ním dvě děti. A teď mu ta žena umřela a ona se s ním nebyla schopná komunikovat, ta jeho nová partnerka, tak přišla za mnou, abych udělal na to konstelaci a tam se ukázalo, že ta matka na ně udělala vůdu, ale ne na něj, ale na toho ženu, aby umřela, aby ho dostala zpátky do toho řecka. To jsou příběhy, silný příběhy. Tak jsme ho jakoby osvobodili, ona se jako mu omluvila mentálně, protože ji zase představoval někdo, ale od té doby to funguje, ten vztah. Můžu, mám na vás taky ještě otázku. Uh, řekněte mi číslo od jedné do pěti. Puh, dvě. Tak to znamená, že se vám ten rozhovor líbí a že vás baví, protože já jsem si řekl, že to budete hodnotit jako ve škole. Ano, přesně <laughs> tak. Pochopitelně se řeší vaše legendární scénka se svěděním koulí. On vysílal tohle, to věštění, ten člověk z Maďarska, z Budapešti. Takže on je to vlastně jako trošku podvodné, ale. No, no, ne trošku, to byl velký podvod, že jsem jim vydělával 5 milionů za hodinu. Já jsem se vás chtěl zeptat na Jolandu. Jo? Vím jenom víc než ví většina lidí. Znáte bitcoin? tady vyšla karta měsíc. Zkusím, jak vy jste podle mě teda sexuálně orientovaný na opačný pohlaví, tak uh, mě to ukazuje, že jste přesně na 50%. A měl jste někdy vztah s mužem? Vztahu jsem měl 634. <laughs>